jedeme na výlet. Ivonka má rýmičku, ale už i ruče. Protože se ti to uvíte, viď? No jo. Tady měla trošku papáníčka. A jedeme do hideoutu. Tak kotičí story pokračuje. Ivonka má maličko rýmu. Cintanka trošku taky, protože byli s kotičkama, na kterých nejsou zvyklí. A ale dneska jedeme do hideoutu, což je takové místo... Yes, sure. I think I will also need... Jo. Tak to bude trošku náročnější, teďka taková hoďka a půl cesty, ale mělo by to být OK. Holky to dají. No. A ten hideout je místo nádherný, já vám ho ukážu, který založili Češi. A jsou to samý bungalovky z bambusů. A od nejmenšího, kde jsme my, až po takový veliký. Takže se tam těším a těším se, že tam holky proběhnou. A pak už pojedeme. No jo. A pak už pojedeme do Amedu za Alenkou a kočičky tam budou mít nový domov a tam můžu za nimi kdykoliv přijet. Tak se těším. Jinak je to super trénink na maminu, protože tady holky pšíkají, já jim utírám nosy. Koukají tady z okna. Jak se těší, že půjde ven. A byly zavřený chudáci v tom boardingu dlouho, než se Čintaně udělal dobře. Po té kastraci. No jo. Cestovní kočička. No, budeš venku brzo. Divonka je jako pejsek. Kouká z okna. Cintanka taky. Budeme běhat v poli brzo. A pak na pláži. Tera. Procestuje celý balík.